Na stadionu Unisy, nebo jak říkají liberečáci Unisy, vítáme nového trenéra Slovanu, Radoslava Kováče. Ahoj Radku. Ahoj, ahoj, zdravím všechny. A máme pro něho spoustu dotazů od našich fanoušků, tak s chutí do toho. Jdeme na to. Radku, proč tě lákalo jít zrovna do Liberce? Tak samozřejmě lákalo mě prostředí, protože ho tady znám. Já jsem tady vlastně, když jsem se vracel po 8 letech venku, tak jsem šel do Liberce. Strávil jsem tady teda bohužel jenom rok a půl, ale já to beru jako nejlepší, jednu z nejlepších etap mojí kariéry, protože se nám tady podařilo vlastně z 13. místa dostat se na třetí, postoupit vlastně do evropských pohárů, nakonec do skupiny a i ze skupiny. Takže to, na to vzpomínám strašně moc rád a měli jsme tady fantastický manšaft. Když teďka vzpomenu, Neboštíka rád velmi, Pepu Šurala a dalších skvělých hráčů, jako byl Štajný místní rodák a spoustu, nebo místní rodák, co tady vlastně hrál dlouhodobě odmala, dá se říct. Takže spoustu dobrých hráčů a spoustu dobrých vzpomínek. Začal si těmi vzpomínkami, tak u nich ještě chvíli zůstaneme. Co je pro tebe z té tvé hráčské éry tady v Liberci takový třeba top zážitek? Tak určitě, že jsme postoupili ze skupiny, vlastně z Estorilu, kdy jsme se dostali do čtvrtfinále nebo do semifinále vlastně, ne do čtvrtfinále mám pocit, že to bylo. Že jsme postoupili ze skupiny dál, kde jsme vlastně prohráli pak s Alkmaarem. A jinak to prostředí vlastně ta parta a určitě, že jsme se dokázali vyrovnat vlastně té špici té celé ligy, jak Spartě, tak Slávii, vlastně potažmo Plzní a skončili jsme třetí, takže určitě tohle. Už tehdy si spolupracoval s Honzou Nezmarem, který byl tehdy v roli sportovního ředitele, ty jako kapitán, teď ty jako trenér a Honza jako generální ředitel, tak jak se těšíš na tu spolupráci? No tak určitě strašně moc, protože ta jeho zkušenost, ta jeho odbornost vlastně a to mě strašně moc lákalo, že můžu vlastně spolupracovat s velmi zkušeným sportovním ředitelem, od kterého si strašně moc můžu vzít a vlastně nás hrozně lákala i ta zpětná vazba vlastně toho sportovního ředitele jako takového a samozřejmě jsme strašně moc rádi, že můžeme být vůbec součástí tady tohohle projektu. Vlastně od Andrikání, od šéfa a od vlastně spoustu lidí, jak je to Gebre. Takže hlavně nás lákali ty kvalitní lidi kolem sebe, kteří nás můžou vlastně ještě posunout dál a potažmo vlastně celou tu organizaci. Ještě k té hráčské kariéře, který tým v lize byl v tvých hráčských dobách tvůj nejoblíbenější soupeř? Tak to si moc nespomínám. Já si vzpomínám, že vlastně jsme tady udělali obrovskou tvrz, že se tady strašně soupeřům špatně hrálo. Já si vzpomínám, že jsme dokonce snad 9x po sobě vyhráli a nedostali jsme ani gól. Takže to bychom tady na to chtěli určitě navázat v budoucnu a aby se prostě do Liberce těm soupeřům jezdilo prostě hrozně těžce a nerado. Jedním z tvých tehdejších spoluhráčů tady byl i Vláďa Coufal, který to dotáhl ze všech pak asi nejdál. Tak čekali si to, že to dotáhne až do Premier League? Tak na rovinu úplně ne, to je jako jasný, ale když si vzpomenu na jeho nastavení vlastně, kde na jeho pozici hrával Ondřej Kušnír, který byl skvělý fotbalista a on v té době nastupoval trošku míň, protože to byl pořád mladý hráč, ale jeho nastavení vlastně, jak pracoval před tréninkem, jak pracoval po tréninku a vlastně i na tréninku, ta jeho intenzita a neustále jsem ho viděl v posilovně a díky tomu vlastně, díky tomu, že byl trpělivý a pracoval a věřil prostě té svojí cestě, tak se dostal až do Premier League, kde si to určitě zaslouží a sami vidíme, že tam je myslím 4 roky a vlastně hraje, dá se říct, pravidelně v základní sestavě, takže ten jeho příběh je krásný. Ty se sem do Liberce teď vracíš po 10 letech. Co se tady mezi tím změnilo a co třeba zůstalo úplně stejné? Tak samozřejmě lidi kolem, že? Tome, ty jsi byl ještě v té době, mám pocit, šéf Ultras, nebo říct fanoušku, nebo jak už, to nazvat? Už ne. Ale... Už ne, ale to bylo v té době ještě. Samozřejmě Kuldu si pamatuju, Kustoda, kluky, nechci zapomenout, Jirka Neumann samozřejmě, že Honza Nezmar se vlastně vrací taky po dlouhé době. Takže ty vzpomínky, hnedka tu mě to naskočilo. Stadion zůstal stejný, kabina dá se říct taky. Ale jo, určitě tréninková plocha se zlepšila, jako spoustu věcí se samozřejmě dá zlepšit, ale postupnými kručky je to tady krásné. Tak Radku, poprosím tě ještě fanouškům představit tvůj realizační tým, který s tebou nastoupí do Slovanu. Takže jsou to dva asistenti, vlastně Mira Holeňák, David Mikula,
kondiční trenéři vlastně Michal Hampel plus Tomáš Pupkaj, k tomu samozřejmě trenér golmanu David Hampel plus samozřejmě analytický tým a lidi z realizáku, vlastně co se týče kustorů, té masérů, vlastně fyzia, takže tohle je náš tým. Kustod nám zůstává stejný. Jo, to je velmi dobře, to jsme moc rádi. Teď přišel jsi sem, ale jedna z věcí, která se přece jen změnila, je nové logo, nová vizuální identita, která bude spojená s érou, ve které ty začínáš trénovat. Tak co ty říkáš na tuhle změnu? No, musím říct, že jsem slyšel názory, že na první dobrou to nebylo úplně tak, jak si to třeba představovali, nebo že s tím měli maličkový problém, protože samozřejmě ta změna je velká, toho loga. Ale musím říct, že mi se to líbí a s postupem času i vlastně místní, který na to takhle reagovali, tak se jim to líbí každý den víc a víc a za mě je to velmi povedený. Další dotaz, budeš teď bydlet v Liberci a nebo budeš dojíždět po D10? No, samozřejmě já jsem hodně cestoval, teďka vlastně 2 roky v Pardubicích, ale nicméně určitě 2-3x v týdnu tady budu chtít přespat, mám to vlastně i v kontraktu a moc dobře vím, že ta práce se jako strašně těžko dělá z auta a vlastně ta hodinka a půl tam a zpátky je to 3 hodiny denně, takže bych chtěl 2x v týdnu se otočit dom, ale jinak tady vlastně vesměs chci zůstávat jednoznačně. Jak náročný byl pro tebe ten konec angažmá v Pardubicích, kde jste do poslední chvíle museli bojovat o záchranu, tak jak náročné to bylo a jak si třeba teď musíš trochu odpočinout? Skvělá otázka, myslím, že to bylo strašně moc náročné, protože vlastně jsme věděli, že nebo vlastně šéfové nebo majitelé vlastně klubu Pardubic věděli, že už asi 6 týdnů před koncem ligy, že vlastně budou odcházet, takže my jsme si to jako říkali a oni to aj chtěli ode mě vědět vlastně, aby jsme měli čistý stůl a říkali si ty věci tak, jak jsou na rovinu a musím říct třeba, že od zimy ten tlak byl velký, protože sami víme, že televizní práva se změnily a pro kluby jako Pardubice nebo ty menší kluby jsou to i třeba samozřejmě nesu říkat, že pro Liberec, pro všechny jsou to jako velký peníze. Takže ten tlak se stupňoval, navíc jsme pořád byli na chvostu, my jsme měli nějakých 5 matchballů, kde jsme se z toho mohli dostat, ale bohužel se nám to nepovedlo. A před nastavou musím jako říct upřímně, že to pro mě bylo jako těžký dny, že jsem 2 dny pomalu ani nespal, protože jsem věděl, že budu odcházet a chtěl jsem prostě odejít jednoznačně se záchranou a ten tlak byl cítit, vlastně i ty vztahy se změnily jednoznačně s majitelama, ale zůstali jsme profiky. Nakonec se nám to podařilo a musím říct, že po 2 zápasech domácích, kde jsme porazili Zlíny Budějovice, tak samozřejmě už jsem věděl, že to je hodně blízko, ale nebylo to ještě hotové. A pak se nám to povedlo vlastně ten zápas předposlední s Karvinou, kde jsme porazili Karvinou doma a tam jsem je strašně moc jsem si odechl a vlastně jsem předal ten klub vlastně zase do první ligy a myslím si, že to bylo jako hrozně moc důležitý. Navíc jsem věděl, že jsem snadnej terž, kdyby se to nepovedlo, že jsem měl hlavu, už víte, jak to je v Čechách a jak ty spekulace jsou jasný, že už jsem měl hlavu v Liberci, takže pro mě to bylo jako strašně moc důležitý a myslím si, že i pro Liberec, že přicházím jako nový trenér, abych neměl ten cejch toho sestupu, takže ten tlak byl obrovský, hlavně my sami na sebe jsme si ho dávali, ale samozřejmě jsme to cítili z klubu, že to vlastně klíčová věc pro všechny strany. Teď bude asi důležité těch několik týdnů si odpočinout, abys do toho nového angažmá šel zase s chutí, je to tak? Jo, 100%, tak 3 týdny je vlastně pauza, ale ta pauza vlastně je taková, že člověk je furt na telefonu, protože skládáme ten kádr, skládáme ten realizační tým, všechny věci okolo, které jsou k tomu potřeba. A je to krásná práce, protože se člověk na tu novou vizu strašně moc těší a cítíme to dobře a věřím prostě, že uděláme všechno pro to, aby jsme tady byli úspěšní. Samozřejmě Ondra by to chtěl po roce, všichni, doufám čím dřív, tím líp, ale proto jsme podepsali dlouhodobou smlouvu a věříme, že prostě ten tým nachystáme už letos na velmi dobrý výsledek. Jaké jsou plány pro letní přípravu, aspoň obecně, co vás čeká? My vlastně 14 dní jsme vlastně v našich podmínkách. Po 14 dnech máme tady vlastně zápas, myslím, s Varnsdorfem, první víkend, druhý víkend hrajeme turnaj v Benátkách jako klasicky. Liberec hrával a vlastně potom odjíždíme vlastně na 10denní soustředění do Rakouska, kde už bychom měli ladit všechny ty herní detaily a principy, jak bychom chtěli se prezentovat vlastně do prvních zápasů ligy. Tady máme jeden dotaz, trenére, jak budete chtít dostat zpátky k Nise v
fanoušky, kteří už přestali věřit v lepší zítřky? Tak já věřím, že celý ten projekt je může nakopnout a vlastně i ty lidi, kteří se vrátili do klubu, ty kvalitní lidi, takže určitě to bude o výsledku, to je jako určitě jako nejpodstatnější, jak budeme hrát, jestli budeme dělat body, to si myslím, že i ten marketing tomu souvisí, tomu to asi mi potvrdíš. A celý to nastavení toho klubu do toho pozitivna, ta transparentnost a určitě si myslím, že k tomu může pomoct i vlastně tahle delegace, která tady stojí za tebou, Tome, aby viděli vlastně, jak pracujeme, a já si myslím, že to je jako skvělá věc, ať třeba ty fanoušci toho nejenom libereckého fotbalu, ale celkově toho českého prostředí, že můžeme vlastně šerovat ty věci, jak ten fotbal děláme, a je to na nich, jestli, ať to posoudí, jestli to je dobře nebo špatně, ale věřím, že ta naše cesta je správná, že bude úspěšná. Zmínil jsi to, tak rovnou přejdeme k té otázce, takže kamery třeba v šatně ti vadit nebudou, a jak se ti tak bude pracovat? No, tak samozřejmě do nějakých taktických věcí, které jako nebo v poločase třeba, kde to bude hodně nervózní, tak si myslím, že to bude jako, to musíme ještě najít nějaký ten balanc, Ondřej, jo. Ale jinak samozřejmě nám nevadí úplně ty prezentace a tady tyhle věci, které k tomu patří. Tak si myslím, že normálně ve světě je to běžný, a já si myslím, že to je hezká věc. Teď už ke hře a k nové sezóně. Jakou hrou se budete chtít prezentovat? Tak já bych chtěl říct, že vlastně Liberec skončil tady trenér Kozel, který si myslím, že má jako velkou kvalitu trenérskou, protože principy hry vlastně a celkově, jak se prezentoval Liberec, se mi líbil. Nicméně určitě budeme chtít na některé věci navázat a určitě některé hodně, ne hodně, ale určitě no, zlepšit, určitě oba boxy, jak ofenzivní, defenzivní, a určitě se budeme chtít prezentovat vlastně vertikálním jako přímočarým fotbalem, kde bychom chtěli být vlastně hodně svížní, a co se týče těch sprintových náběhů, aby jsme byli prostě moderní, aby jsme měli jako vynikající organizaci hry ve všech částech vlastně hřiště, a zní to dobře, že ještě tak vypadalo, nebude to jednoduchý, ale budeme na tom tvrdě pracovat, aby to prostě tak bylo. Jakou roli pak může hrát to specifické liberecké počasí, až tady budeme hrát třeba v prosinci nebo v lednu, ty terény asi nebudou úplně optimální, tak je to nějaký faktor, se kterým je třeba počítat? No, já jsem slyšel, že se tady bude dělat tráva hybrid, nevím, takže by nám to strašně pomohlo, protože víme, že ta část u laviček je vždycky náročná, tam se moc nahrát nic nedá, ale já jsem tady byl a myslím, není to tak úplně hrozný. Samozřejmě to počasí je tady, jste na horách, takže není to úplně, jak je to v metropoli, ale myslím, že si na to rychle zvykneme, a říkám, někdy to může být i výhoda pro nás, protože na to budeme jako zvyklejší z těch tréninkových procesů, ale fotbal se hraje prostě na hřišti, je to pro všechny stejný, a já věřím, že se na to budeme dobře přizpůsobeni a připraveni. V minulosti se někdy stávalo, že hráči některé zápasy, tak říkajíc, odchodili. Bude něco takového hrozit i pod tvým vedením v nové sezóně? A my hledáme hráče jako dobrým nastavením. My hlavně hledáme hráče, kteří se chcou zlepšovat, kteří chcou pracovat tvrdě na sebe, nejenom na hřiště, ale mimo hřiště. To je jako pro nás strašně moc důležitý, a ty hráči, kteří to akceptovat nebudou, tak tady prostě pro ně není místo. Takže my rádi pracujeme s hráčema, kteří se jsou lepší jak hráčsky, tak i lidsky. A to je jakoby spíš na nás, aby ty hráči. Já si myslím, že dneska už to jako vůbec ani nedává smysl, nebo nedává. Prostě ten prostor pro to není tady, pro tohle, co se mě na to ptal, protože ta náročnost na ty hráče bude velká. S jakými cíly půjdete do příští sezony? Jaké budou ambice? Tak já si myslím, že ambice, když to teďka řeknu, nebudeme alibisti, chtěli bychom určitě být do top 6. Samozřejmě víme, že skládáme nový tým, že to možná ta cesta bude trnitá, ale já si myslím, že to prostředí vlastně a i to hráčský a i vlastně ty lidi kolem, kteří se o to starají, je to předurčený k tomu, aby se to stalo jednoznačně. Tento dotaz musím citovat celý, jak je. Takže fanoušci mají jen dvě očekávání. Vyhrát ligu a porazit Jablonec. Jak plánujete naplnit tato skromná očekávání hned v první sezóně? Tak samozřejmě vyhrát ligu dneska, řekneme si na rovinu, že Sparta, Slavie, Plzeň jsou trošičku jako v předstihu, co se týče nějaké infrastruktury a i toho hráčské kvality. Takže tam si myslím, ale nikdy nevíte, Liberec už třikrát vyhrál ligu
za poslední dekádu, takže, nebo dvě. Takže ta šance je vždycky. Na druhou stranu jako musíme pracovat i vlastně s těma reálnýma podmínkama, které jsou. Nicméně ty cíle jako jsou nejvyšší vždycky a porazit Jablonec je jednoznačný, je to derby, je to vlastně sousední město. A já jsem hrál derby několik vlastně v životě, i vlastně kde bylo třeba nevím, 80 tisíc lidí, takže vím, co to znamená jako pro region hrát derby s Jabloncem. Navíc jsem tady jako hráč to zažil, takže samozřejmě jednoznačně největší váha. Další várka dotazů byla směrem k hráčům. Asi nemůžeme být úplně konkrétní, protože se může stát, že se ještě něco uděje mezi tím, než video zveřejníme, ale přesto alespoň obecně budeme stále nejmladší tým v lize, nebo se bude sahat i po zkušenějších hráčích? A tak já si myslím, že musíme najít balanc. Určitě chceme mladý hráče, který chceme jako zlepšovat a myslím si, že to ta cesta Liberce je správná, ale k tomu samozřejmě potřebujete mít nějakou zkušenou osu, na kterou si myslím, že pracujeme. Takže to bude takový mix. Chtěli bychom hrozně jako moc spíš to dát vlastně ten fotbal do nějaké atletiky, aby jsme byli rychlí, nároční. Aby jsme prostě byli svižní a v tomhle jako hledáme tu typologii hráčů. Samozřejmě vedení proto dělá absolutní maximum. Akorát samozřejmě je to složitý v tom, že ta kvalita dneska jako je strašně složitý najít ty hráče, který bychom chtěli. Oni jsou, ale když jsou, tak jsou velmi drazí. A nebo jsou vlastně v těch top třech klubech, anebo jít samozřejmě cestou, kterou chceme jít my, vlastně brát vlastně hráče do rozvoje, do toho ten development, aby jsme prostě brali talentovaný mladý hráče, který chceme jako rozvíjet a aby se prostě prosadili dál v lize. Zmínili jste zkušenosti, několik dotazů hned bylo na budoucnost Michaela Rabušice, tak už jste ji třeba řešili nebo ne? No tak tam je jako víc otázek, víc otazníků. Samozřejmě já jsem se s Míšou bavil, Míša by chtěl ještě do zimy hrát, já si myslím, že to jako je varianta, která se stát může, ale říkám na rovinu, že určitě on to ví, že uvidíme, jak se nám podaří posílit třeba i tu útočnou fázi, takže ty varianty jsou takový, vlastně, že může zůstat a určitě bychom ho přivítali s tou zkušeností v kabině, že by nám jako pomohl, ale hlavně se první díváme na to, aby nám pomohl ještě na hřišti, to je to nejzásadnější. Částečně jsi to zmiňoval, ale které pozice byste ještě chtěli posílit? Tak já bych chtěl do každé řady jednoho až dva kvalitní hráče, Ondřej. Ne, tak samozřejmě pracujeme na tom. Na postu v každé řadě by byl jako dobrý hráč, skvělý, nebo jako samozřejmě kvalitní hráč. Ale jak už jsem říkal, ono to není úplně jednoduchý. Spíš tak, do každé řady bychom chtěli aspoň jednou nebo dva dobrý hráče. Jaké slovo máš ty jako trenér při výběru posil? Tak myslím si, že zásadní, by to tak asi určitě mělo být. K tomu samozřejmě sportovní ředitel Teo Gebrselassie a samozřejmě generální ředitel Honza Nezmar. To je tým vlastně a ještě vlastně Ondra Káňa, který nám vždycky pustí nějakou injekcičku, aby to dopadlo. Takže tenhle tým je zásadní vlastně na tom, kdo vlastně do Slovanu Liberce přijde nebo ne. Co se týče zahraničních hráčů, tak jak tobě se s nimi pracuje a nebo preferuješ spíše domácí? Zase, já bych to namixoval, vybalancoval, protože dneska hráči z zahraničí mají něco, co třeba tady úplně nemáme, nebo máme, ale ne v takové míře. To znamená, určitě s hráčima rád pracuji, protože jsem v zahraničí vlastně i působil, takže vždycky angličtina je dobrá věc i pro to, abys uměl v kabině a dneska je to, myslím, že v těch klubech, když vidíte Spartu Slávy, je to úplně běžný a jsem rád, že jdeme i touhle cestou. Teď tady máme ještě poslední sadu otázek, některé už třeba i trochu odlehčené, takže připravme se na to. Jasný. Ta první, ty jsi byl u druhého pokusu Slovanu dostat se do Ligy mistrů, tehdy ale v dresu soupeře, když jsi hrál za Spartak Moskva, ano. Tak pamatuješ si ještě, jak vám pomohl rozhodčí, když špatně vyloučil Tomáše Zápotočného a jak vzpomínáš na ten dvojzápas? Těžký zápas. Si pamatuju, že jsme tady, myslím, hráli 0-0 dokonce. Je to pravda, Tome? Já si to pamatuju, 0-0 a pak jsme vyhráli 2-1, mám pocit. Roman Pavlučenko rozhodl, který pak šel do Tottenhamu, ale vždycky to byl jako strašně těžký zápas. My jsme vlastně měli hráče z Argentiny, z Brazílie, měli jsme to hodně jako namixovaný a měli jsme velmi kvalitní tým, ale v té době se tady hrálo hrozně těžko.
Pena, jako tu vyloučení si moc nepamatuju. Vždycky je to o tom, jestli postoupíš nebo nepostoupíš. My jsme nakonec se Spartakem postoupili, ale vím, že to byl jako velmi náročný zápas. Další dotaz jednoho fanouška zajímala velikost tvé nohy. No, tak 15 nemám, mám UK 11. Oblíbené zvířátko? Zvířátko, jako nemám úplně, jako psi mi nevadí vůbec, máme doma kočku, ale měli jsme dva pejsky, jak jsme cestovali, tak to bylo už pak náročný. Takže tady rodina Káňu je pejskaři, to víme moc dobře. Mně pejsci nevadí, ale jako určitě mě vadí had. To když vidím, tak jako to mám jako osýpky, to jako nemůžu. A jeden specifický dotaz na závěr. Barbar nebo single? Barbar pamatuju. Barbar dobrý, funguje to ještě. Že jo. Tak až něco vyhrám, tak Ondra mě tam pozve určitě. A single tak ještě funguje. Tak to bylo Steinyho, ne? Myslím. Tuším. A huť ještě? Huť už ta už je zbořena. Tak já řeknu Barbar. Okay. My jsme probrali většinu z těch dotazů od fanoušků. Možná na závěr ještě nějaký vzkaz libereckým fanouškům takhle na závěr toho našeho prvního rozhovoru. Tak já bych chtěl pozdravit a chtěl bych všechny pozvat, vlastně, aby co největším počtu chodili na náš fotbal. Samozřejmě moc dobře víme, že to záleží hlavně na nás, aby ty výkony byly, aby ten fotbal je bavil. A chtěl bych, aby s náma měli trošku trpělivost a uděláme všechno pro to, aby jsme jim tady ten servis zajistili. A myslím si, že marketing se tady velmi zvedá, takže že ten projekt že může bavit a uděláme všechno pro to, aby jsme v co nejbližší době vlastně zaplnili všechny sedačky v libereckém stadioně. Tak to je ten nejlepší závěr a já přeju, ať se to tobě i celému týmu podaří. Díky moc. Moc krát děkuju.